Ahoj všichni, Tarekovi, vítejte u dalšího Instafora, konceptu, který je postavený především na vašich názorech. Tentokrát jsem se vás na Instagramu ptal... Máte sklep? No, na tohle úplně ne. Téma finanční gramotnost. Zajímalo by mě, jestli jste ji měli ve škole, případně jak probíhala, jestli jste byli spokojení nebo ne. A otázka číslo 2. Kdy jste narazili na nějakou neznalost finanční gramotnosti a řekli jste si, tyjo, o tomhle nic nevím a měli jste s tím třeba problém? A přišly mi stovky vašich reakcí, takže je čas se na některé z nich podívat a vykopnout tím téma finanční gramotnost. Pro jehož komunikaci jsem se spojil v sportu, které vám představím v průběhu videa. Tak pojďme na to. Nejdříve k první otázce, finanční gramotnost versus škola, které píše třeba Martin. U nás na gymnáziu máme možnost si předmět finanční gramotnost zvolit ve čtvrtém ročníku formou semináře, který je vyučován jednou týdně. Já jsem si ho zvolit nemohl, protože latina a seminář z chemie jsou pro mě potřeba na vysokou školu, případně k maturitě. K finanční gramotnosti jsem se tedy poprvé dostal až teď, konec ledna 2021, na začátku druhého pololetí čtvrtáku v rámci normální hodiny matematiky. Zabývali jsme si asi týden a tím to skončilo. Asi bych byl radši, kdybychom tomu měli věnováno víc času. To je bohužel dost příznačné. Já si pamatuju, že u nás na základce jsme vyplňovali poštovní poukázku typu B nebo C, nevím přesně, protože od té doby jsem ji už nikdy neviděl. A na střední jsme měli ekonomický seminář, ale jenom proto, že si ho ta učitelka každý rok musela vydupat, aby ho v těch 7 ráno vůbec mohla otevřít. Docela živě si pamatuju, jak to tehdy probíhalo. Chybí mi 3 lidi, abych mohla otevřít ekonomický seminář, takže musím je sehnat. Kláro? Mně se nechce. Ty půjdeš, Petr? To bych musel odejít z maturitního seminář. Počítám s tebou, Pavel? Já jsem školník. Fantazie, píšu si vás všechny 3 zítra v 7 ráno u 116. Například Vojta to měl ale trochu jinak. Na Gimplu to bylo uspávání hadů. Učitel nezaujal. Nic, monotónní výklad a hlavně to bral stylem tohle už znáte, i když jsme o tom slyšeli prvně. Gimple life. Tuhle větu si taky dobře pamatuju, vždycky po ní následovalo něco, co jsem v životě neslyšel. Na vysoké to pojali tak, že jsme nepopsané listy. Kantor byl velmi ochotný, pojal to vtipně, poutavě, takže mé znalosti finanční gramotnosti jsou celkem slušné, ale mohlo by to být lepší. Přesný důkaz, jak moc záleží na konkrétním učiteli, jako vždycky. Ale i sebelepší učitel nemusí vždycky stihnout to množství látky, který musí být za docela krátký čas probraný, obzvlášť v dnešní distanční době. To potom na finanční gramotnost nemusí zbýt čas, stejně jako třeba na moderní dějiny. Ne, nesmídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím, promiňte, vážení, že já si tak stěžuju na ten svět. Magdalena měla ještě větší kliku, její profesor je dokonce finanční poradce a Martina sama za pár let učitelkou bude. Píše následující, měli jsme ji na gymnáziu v rámci společenských věd. Pamatuji si, že jsme museli odehrát nějakou online hru, ve které jsme se starali o rodinu a jejich finance. Platilo se tam pojištění, přicházely nečekané výdaje a postupovalo to tak, jak rodina stárla. Takže potom si třeba koupili dům a bylo třeba zaplatit hypotéku a podobně. Myslím si, že jsem se tam hodně naučila, pomohlo mi to. Přesně tak, je skvělý, když učitelé dokážou ozvláštnit výuku nějakou hrou. Tak děti, dnes si trochu ozvláštníme výuku. Zahrajeme si na exekutora, Max mi dá svačinu, Markéta powerbanku a Pavel mobil. Já jsem školník, jenom tady... A Pavel mobil. Co to může vykašlat už? Drzáta. To jsem úplně nemyslel. Spousta z vás mě ale psala například o online hře Finger Play, nebo existuje deskovka Finanční svoboda, nebo například Ekonomická olympiáda pro středoškoláky. To všechno může výuku nějakým způsobem ozvláštnit. Když se ale zpětně na vaše reakce koukám, většina z vás bohužel psala, že se vám finanční gramotnost buď úplně vyhnula, nebo že měla jenom pár hodin, nebo že jste si nic moc praktického neodnesli. Takže přichází řada na druhou otázku. Kdy jste si poprvé v praxi uvědomili, že máte ve finanční gramotnosti mezery? A hlavou vám problesklo... Nevíte. Nevím. Kačka třeba píše, pokud to zahrnu k finanční gramotnosti, daňové přiznání pro mě byla velká neznámá. Kombinovala jsem běžné brigády a k tomu pracovala část roku jako OSVČ. Osoba samostatně výdělečně činná, to jsem mimochodem i já. Jaké bylo moje překvapení, když jsem zpětně zjistila, že dlužím pojišťovně na sociálním a zdravotním. Obecně známou věcí je, že české školství vychovává zaměstnance. Ono není divu, protože samotní učitelé jimi jsou, a i když to možná někteří v poslední době nabourávají, a věřím tomu, že se to lepší, tak ostatní Statutu OSVČ, zakládání živnosti, placení sociálního a zdravotního jsem se poprvé dozvídal od rodičů a potom až z praxe, kdy jsem se sám živnostníkem stal. Pořád jsem googloval a chvílema jsem si připadal jak Travolta. Je
Je to prostě trochu léčba šokem. Jak píše třeba Veronika, bezprostředně po škole jsem ihned narazila, že nevím vlastně nic o daních, zdravotním, sociálním a dospělý život byl zase strašidelnější. To je ono, ta strašidelnost, já se na to vzpomínám, je vám 18, chcete se postavit na vlastní nohy, založit si živnost a najednou zjišťujete, že vůbec nic nevíte, že na nic z toho, s čím se setkáváte, vás ve škole nikdo nepřipravil. A jasný, můžete argumentovat, že je to super, aspoň se člověk zocelí, na druhou stranu mít aspoň malý základy, o který se můžete opřít, je vždycky super. Což je mimochodem méně známý citát původní trojské lávky. Ten byl lacinej. Pardon, úplně se za ten vtip stydím. A mimochodem, stud je další věc, která se k tomuhle všemu předává. To jsou věci, které vy víte, že byste měli vědět, ale nevíte je. Nikdo vás se nenaučil a vy se s nimi setkáváte prvně. Jak píše například Ivet, hrozně mě mrzí, že nás to na školách neučí. Pak vylezeme s maturitním vysvědčením, ale znalosti, které se nám k něčemu hodí a opravdu je budeme potřebovat v tom dospěláckém životě nemáme. Nutno podotknout, že jsem byla na ekonomické škole se zaměřením na žurnalistiku. Stejně se stydím za to, že mám obrovské mezery. A jelikož jsem stejně jako Ivet dlouho cítil, že mám v tomhle světě mezery, rozhodl jsem se říct si dost. Učinit přítrž životu v hanbě, nevědomosti a pocitu nejistoty. I take responsibility. I take responsibility. I take responsibility. Přijímám zodpovědnost a tak poslední roky trávím tím, že se snažím tyhle ty svoje nevědomosti co možná nejvíc zalepovat, stejně jako třeba Lucka. No, mám vystudovanou ekonomiku, takže něco vím, nebo si to dokážu spočítat. Nyní se přes půl rok samovzdělávám v investování. A to mi právě otevřelo oči v tom, jak málo o financích vím já sama, ale i společnost jako taková. Souhlas, to je obrovská výhoda dnešní doby. Nemusíte spolíhat jenom na školu, ale můžete se sami dočíst a naučit velkou spoustu věcí z kvalitních zdrojů. Třeba v investování pro úplný začátek skvěle poslouží kniha Bohatý táta, chudý táta, ta je celá na Spotify. Na odbornější četbu nechávám odkazy v popisu. No a na základní pojmy nebo každodenní události doporučuji v češtině investičníweb.cz, v zahraničí v angličtině třeba investopedia.com. Mě třeba moc baví blog a newsletter Portu, to je česká investiční platforma, kde já sám mám portfolio už díl než rok a sám jsem se tam spoustu věcí naučil. Když jsem hledal parťáka ke komunikaci finanční gramotnosti, tak jsem nemusel dlouho přemýšlet. Já sám jsem se k investování poprvé dostal v půlce roku 2018 přes banku a podílový fondy a po zhruba roce a půl, co jsem měl pocit, že už jsem se něco naučil, jsem si řekl, že je čase vydat na vlastní pěst. A Portu je na to skvělý místo. Investujete do ETF, takzvaných indexových akcí nebo burzovně obchodovatelných fondů, komunikují jednoduše, neslibují vám vzdušní zámky, mají skvělý informační servis. No a časem, když jsem se učil víc a víc, jsem přidal i kryptoměny nebo investice do konkrétních akcí, ale o tom všem až ve videu za pár týdnů. Obecně prostě platí, že nejlepší způsob, jak se učit věci, je v praxi. Pokud chcete podnikat, nejrychleji se naučíte, když si sami založíte živnost a stejně jako kačka velmi rychle zjistíte, co všechno je tam potřeba. V případě investování je super si na začátku vložit nějakou malou částku, o kterou by vám ani nevadilo přijít, rozhodně ne všechny úspory. Zkusíte ji zainvestovat, sledujete, co to dělá, snažíte se pochopit to prostředí, fungování celého systému, čtete si o tom články a to se pak člověk učí úplně jinak. Takže suma sumárum, pokud jste se, stejně jako já, k finanční gramotnosti na škole nedostali, nevěžte hlavu. Je spousta způsobů a spousta míst, kde si tyhle ty znalosti doplnit. A na závěr, dotazy pro vás všechny. Patří vůbec finanční gramotnost do škol, nebo by se měl každý zorientovat sám? Kde vy sami cítíte, že máte mezery ve finanční gramotnosti? O čem byste se chtěli dozvědět víc? A kam vy sami chodíte pro informace ze světa financí? Budu se těšit na diskuzi dole v komentářích. Tohle video byl takový první výkop tématu finanční gramotnost, takže můžete dát taky vědět, jestli vás vůbec zajímá. A případně mě sledovat na mém Instagramu, aby se v příštím Instaforu mohl objevit i váš názor. Pokud se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, však to znáte. Mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj.